Dneska je v dědině svátek. A to takový, že v hospodě muzika hraje. Anička se musí do krásy nachystat a u toho přemýšlá, co a s kým si dneska zatancuje. Sposti se mi je celým smiali, bodan, harčare bývali. Harčara se tak poznali, nohavky mal zamazané, vše od hliny zatriskané. Hlava, ruky, košula, všecko byla sama hlina. Nedumajte, že mal knížky, čo zrobil harčky misky. Mal on taky dva kruhy, na kolesa okruhy. Spodní velký, vrchní malý, to spodní krucil s nohami. A na vrchní dal on hlinu a do hliny spravil dziru. A keď ste si tak poprižírali, tak to háčok se spoznali. Po dišovky a čare, po dišovky a čare, ište tak si nespívali, ho, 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 a čare je spívali, čuhaj, ište pívali, ho, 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 po dišovky a čare, po dišovky a čare.
maľovali, glietuše polívali, to najkrajšie háčky še povybírali a do varoša odnášali. Sa Aničce moc ľúbilo. Rýchlo sa obliekla a vydala sa k muzice, kde už byla zábava v plném proudu. A tancovala a bavila sa až do rána. Soubor Malý Radoš z Rožnova pod Radhoštěm, dětský folklórní soubor Hájík z Rimavské Soboty a dětský folklórní soubor Hanička z Košíc. Program pro vás připravili Lucie Rosenbergová, Markéta Kolaříková, Eva Kašparová a Ivana Fabišiková. Naschledanou, přátelé.